U tradice pořádání koncertů v rámci světelského podzimu v Adamově stál v jejím počátku, který se datuje na rok 2007, tehdejší farář Jiří Kaňa. V té tradici oslav pokračujeme s městem při konání světelského podzimu. Letos je to přesně 165 let, co byl posvěcen tento kostel, a zároveň je to i 165 let od přivezení světelského oltáře do Adamova. Uklon se a potom klekni, zpívej, dokud nezašeptá, já jenom jednou přání mám. Během uplynulých let u této příležitosti vystoupili v Adamovském kostele svaté Barbory solisté jako Pavel Vítek a Věra Martincová a řada hudebních skupin. Mezi nimi nechyběl například Hradišťan, Spirituál Quintet a nebo také skupina Javory s Hanou a Petrem Ulrichovými. Ti do Adamova zavítali i v letošním roce. Tentokrát se skupinou Javory Beat ve složení Milan Strouhal elektrická kytara, Jakub Šimáně baskytara, Ondřej Strouhal klávesy, Ctibor Bártek perkuse, Petr Ulrich kytara zpěv a Hana Ulrichová zpěv. Sourozenci Ulrichovi jsou stálicemi hudební scény. Se skupinou Javory se na ní pohybují již 56 let. Na počátku její hudební cesty, která započala v dětství, stál tatínek. Hlavní impuls byl ten, že otec mě chtěl přinutit, abych se věnoval hudbě. A já jsem to nechtěl. No a nakonec to skončilo, bohužel, jako k lítosti našeho otce takhle. Nakonec otec nechtěl, aby jsme se věnovali hudbě, poněvadž my jsme se věnovali hudbě, která se mu ale vůbec nelíbila. A to byl Big Beat. V našich začátcích samozřejmě. To byly Cream, to byla kapela, kterou jsme obdivovali. A nejenom kvůli tomu, co hrála, ale já osobně kvůli textu. V 60. letech hráli velkou roli. To bylo období Pražského jara, bylo to období existencialismu, takových filozofických proudů, a bylo to období takové zvláštní svobody, hippies a tak dále. My jsme začali jezdit na západ tehdy, už v 67. roce, právě v období Pražského jara, a dokonce jsme tam získali nějakou cenu na festivalu beatovém Botropu. To jsme ještě byli ti Bigbeatáci. Bigbeatáci, no, zavili. Právě autorské texty Petra Ulricha byly podstatnými od počátku jejich hudební éry. Zásadním okamžikem bylo ráno 21. srpna 1968, když napsal emotivní písničku Zachovejte klid. To byl tehdy náš kapelník Gustav Brom, který se za mnou stavil, já jsem mu ráno volal. Pane Brom, já jsem naspíval protestní písničku proti vstupu, nebo naspíval, složil protestní písničku proti vstupu sovětských vojsk. On, jak to uslyšel, přijel svým luxusním vozem Renault, odvezl mě na vysílání Českého rozhlasu. Tajné to bylo vysílání, tajné, to bylo tehdy na bývalém zimním stadionu. No, já jsem tu písničku rovnou asi za půl hodiny, co jsem ji složil, tak jsem ji naspíval. Pro nás to byl velice zlomový okamžik, protože to byl vlastně v té době to byl takový začátek naší kariéry. Zrovna jsme měli odletat někam do zahraničí, mám pocit. A tím pádem to byl pro nás absolutní konec. Ne hned v tom 68., ale jakmile začala normalizace, tak samozřejmě nám to dali soudruzi pocítit, musím říct docela. Dostali zákaz vystupovat. Postupně je to nasměrovalo k folkloru, což se s postupem času ukázalo jako šťastná volba. Tak já si myslím, že to je Petrova hlavně zásluha, taky to, že se třeba potkal
se spoustou lidí, například můžu mluvit o Jurovi Pavlicovi samozřejmě, který ještě byl teda velice mladý, když se potkali, a já jsem se na to moc netvářila, jsem byla taková zavilá bigbyťačka, ale pak mě ten folklor teda hodně, musím říct, pohltil a dodneška ho miluju a mám ho strašně ráda a ráda zpívám písničky. Podařilo se nezvyklé. Propojit folklor, pevně zakořeněnou tradici s milovaným big beatem a dát tak nový rozměr hudbě, která oslovuje širší publikum. Je plná něhy, lásky, tance a životadárné energie. Tady nejde o big beat v tom nástrojovém smyslu slova, ale jde o ten pocit. Pocit z té hudby, kde, ale on ten big beat je totiž obsažený svým způsobem i v tom folkloru. Jde o takový puls, jde o pocit toho, že něco prostě funguje, v hudbě se tomu říká, že to šlape, a to není jenom v big beatu, to je samozřejmě i ve folkloru, ale musí se to dobře zahrát. Dobře zahrát, ale i zaspívat se povedlo. Poezie slov zpívaných zcela ovládla prostor Adamovského kostela. Všichni domů odcházeli potěšeni vystoupením plným dobra, hlubokých myšlenek, úžasného zpěvu a skvělé hudby.